Rekutech je česká technologická firma vyvíjející a vyrábějící unikátní a patentované protiproudé tepelné výměníky, které najdete v rekuperačních jednotkách po celém světě. Jsme přesvědčeni o tom, že digitalizace výroby jako jeden z klíčových bodů průmyslu 4.0 je podmínkou budoucího úspěchu na světových trzích. Také proto jsme si vybrali informační systém Helios od Asseco Solutions s modulem výroba, dodávaným a spravovaným společností Gatema IT.